Co mám udělat proto, abych se stala úžasnou milenkou? Tahle otázka mi přišla nedávno od Jarky a protože její zkušenosti v mnohem rezonují s tím, co v tom či onom ohledu procházejí a prošly i další ženy, mnoho dalších žen, tak vám přečtu víc z její otázky. Pěkný den, chtěla bych se zeptat, co byste mi doporučila, abych se stala úžasnou milenkou. Je mi 30 let, zažila jsem několik krátkodobých vztahů, které trvaly pár týdnů nebo měsíců a mnohokrát jsem šla proti sobě, aby mě partneři neopustili. Tady si neodpustím komentář, že to je tak velké téma a bohužel mnoho žen a současně i dnešních dívek zažívá, že někdy udělají něco pro to, co jim je proti srsti nebo jim to minimálně nic neříká, jenom proto, že on to čeká, nebo oni si myslí, že on to čeká a že to je způsob, jak ho potěšit a jak ho nestratit. A platíme za to docela velkou cenu. Já budu pokračovat s tím, co psala Jarka. Takže jsem v oblasti sexuality nenazbírala moc zkušeností. A zřejmě díky tomu jsem přestala cítit svoje tělo. A to je přesně ta cena, kterou jako ženy platíme, když svému tělu dlouho nenasloucháme, že ho pak přestaneme vnímat. A Jarka popisuje svoji cestu dál. A na závěr se mě ptá, chtěla bych vás poprosit o radu, jak mám na sobě začít vědomě pracovat, abych znovu cítila svoje tělo a abych byla spokojená v oblasti milování, sexuality a intimity. Jak já, tak partner. Jak se stát úžasnou milenkou? Uvažovala jsem o absolvování vašeho letního 10denního transformačního výcviku Kortač. A to je určitě výborný nápad a já se k tomu ještě dostanu a pojmu to téma trošku víc v souvislostech. Jak už jsme mohli slyšet ze zkušeností Jarky, to, co přijde jako daň, když nenasloucháme svému tělu, když třeba máme sex, když se na to necítíme, nebo máme sex moc rychle, uděláme něco, abychom druhého potěšili, nemyslíme tolik na sebe, tak to tělo se po čase jakoby přestane ozývat a znecitliví se, protože nechce prožívat něco, co mu není úplně příjemné. Jarka pak ještě líčila v tom e-mailu, který mi od ní přišel, že v některém z dalších vztahů jí partner říká, tyjo, teď takový těžký s tebou, ty vůbec nereaguješ, ty vůbec nemáš žádný potěšení v těle, tak ona se cítila ještě hůř a vlastně sama sebe stavěla pod tlak, aby byla vzrušená, aby měla ten orgasmus a ten její přítel jí dokonce říkal, no já se všema ostatníma, oni ten orgasmus měli jsme společný orgasmus a s tebou nic, tak tomu nepochybně nikomu nepřidá, protože ženský tělo, když je pod tlakem, aby bylo vzrušené a aby dosáhlo orgasmus a musí to udělat takhle na povel, nebo proto, aby potěšilo toho druhého, tak samozřejmě tlak vytváří protitlak. Takže když na sebe začneme vyvíjet tlak, ať už my sami, nebo ještě za pomocí někoho druhého, tak je to opravdu slepá ulička. A co s tím, když zkrátka v nějakém období svého života, v případě pisatelky to je zhruba 30 let, ale některé ženy tohle zjistí ve 40, v 50, a najednou vnímají, hele, to je nějaký zvláštní, že to moje tělo nereaguje, moje tělo necítí, proč nemám tolik potěšení jako moje kamarádky, nebo jako to vidíme ve filmu, nebo v pornu, a co je se mnou špatně a jakým způsobem to můžeme změnit. Tak ta dobrá zpráva je, že opravdu cesta k tomu, abychom znovu cítili svoje tělo a dokázali v něm prožívat radost a potěšení, ta cesta existuje a ani nemusí být moc dlouhá. A já už v oblasti vědomé práce s intimitou pracuju 20 let. Mnoho let jsem masírovala, ještě víc let jsem učila kurzy a výcviky celostní smyslné masáže Kortač. A víc než 10 let pracuju, teď už to bude 15 let, pracuju i s páry v oblasti intimity a vztahů ve formě seminářů, ale i přednášek, článků, individuálních konzultací. A tak jsem potkala tisíce a tisíce lidí s nejrůznějšími příběhy
A to, že necítíme svoje tělo tak, jak bychom mohli, je poměrně časté téma. A ten stupeň snížené citlivosti může být různý, ale skoro bych řekla, že do určité míry se s tím potkává každý z nás, protože žijeme ve společnosti, která není úplně vstřícná vůči sexualitě. A tohle tvrzení možná někoho zarazí, protože můžeme žít v takovém domnění, že jsme v poměrně sexuálně otevřené době a skutečně třeba generace mých rodičů, když přišla do knihkupectví někdy třeba v 60. letech, tak si ještě nemohla koupit knížky o sexualitě a nepsalo se tolik o orgazmech v časopisech a podobně. A dneska se to děje. Nicméně stále máme určité dědictví studu za svoje tělo, za svoji sexualitu. Znovu a znovu se učíme, že třeba sexuálně explicitní obsah je nepatřičný. Učíme se, že naše pohlavní orgány jsou něčím nevhodným. Učíme se, že není přiměřené, abychom třeba menším dětem vysvětlovali cokoliv, co se týká sexuality, protože by je to mohlo zkazit. A to je společensko-kulturní dědictví, kde stále ještě narážíme na zbytky toho přesvědčení, že sexualita je hřích. A i když žijeme v době, kdy už takhle nás to nikdo neučí, tak mnoho z nás máme vzpomínky, že když jsme byli malé děti, tak nám někdo zakazoval, bychom si sahali na pohlaví a tak dále. A děje se to bohužel dodnes. A my už v tomto raném věku získáváme určité stopy studu nejistoty ve svém těle. A to je to, co způsobí, že když dospíváme a pak jsme dospělí a navazujeme intimní kontakty, tak pořádně nedokážeme mluvit o sobě, o svých potřebách, o tom, co cítíme, o tom, co má rád ten druhý. A bojíme se stát za svými vlastními pocity a potřebami, a to je velmi destruktivní pro vztahy. A z toho vznikne takové to ticho, kdy se snažíme vypadat v pohodě a druhému nic neřekneme a on zase nám. Nebo období dospívání, to je tak křehká doba, kdy se každý snaží vypadat dobře, udělat ten správný dojem, dělat ty věci tak, jak se dělat mají, ale často je zatím malá dušička a velká zranitelnost a velká nejistota. A bohužel tak často, protože se bojíme ztratit tvář, tak nestojíme sami za sebou. A tohle se pak nabaluje jako sněhová koule. Takže čím méně vyjadřujeme a čím méně vnímáme svoje vlastní pocity a stojíme si za nimi, tak tím více se svým vlastním pocitům ztrácíme. A vlastně si vytvoříme ve svém systému takovou reakci zamrznutí. A ono to opravdu je i forma stuhnutí našeho těla, kdy se stlumí náš dech, kdy se zvýší svalové napětí a my si vytváříme takové brnění, které je jak fyzické, tak psychické. A to je ta necitlivost, o které byla řeč i v e-mailu, který jsem četla na začátku. A my se pak dostáváme do rozpoložení, že nám je všechno tak nějak jedno, že jsme v pohodě a nezažíváme žádné velké propady ani žádnou velkou radost. Mimochodem k tomu může velmi napomoci i hormonální antikoncepce, která je pořád velmi doporučovaná jako skvělá forma nejenom antikoncepce, ale třeba i vyrovnání nálad a zlepšení kvality pleti a další věci. Ale bohužel ta hormonální antikoncepce má právě vliv i na naše prožívání, takže ona dokáže stlumit i naši bolest, ale tím pádem i naši radost. Zkrátka místo takových těch výkybů nahoru, dolů, taková ta plnost prožitků v obou směrech, přichází určitá rovinka. A hormonální antikoncepci opravdu nedoporučuju, protože navíc ona nám znesnadňuje výběr partnera. Mnoho žen, které vysadily hormonální antikoncepci, zjistili, že muž, kterého si vybrali během té doby, co tu antikoncepci brali, takže jim najednou jako nevoní, že je na té fyzické úrovni nepřitahuje, protože ta antikoncepce může i takovým způsobem měnit naše vnímání. Tak to jsem trošku odbočila, ale je to i součást toho tématu, protože i odtud můžeme zažívat
takový určitý útlum našeho prožívání. I útlum radosti, i útlum rozkoše a vzrušení. A jaké jsou ty kroky, když se pak znovu chceme vrátit k té plnosti našeho prožívání? A já říkám vrátit, protože ona je nám bytostně daná. To je dar života a každý z nás tuhle živost máme v sobě. Nejvíc často ji vidíme u malých dětí, které jsou velmi živé, velmi dokáží být divoké, bez zapírání se vyjadřují volně svoje pocity. No a čím jsou starší, tím víc se učí své pocity regulovat, anebo pak i skrývat. A ne vždycky je to zdravý způsob. Samozřejmě my potřebujeme se naučit svoje pocity pozorovat, pojmenovat, získat od nich i určitý odstup. Ale co určitě nechceme, je, abychom svoje pocity přestali cítit. Protože tím se tlumí nejenom naše pocity, jako je smutek a vztek, zkrátka ty pocity, co nechceme, ale tlumí se i naše tělesné prožívání, tlumí se naše schopnost mít intenzivní zážitky v oblasti sexuality a ve výsledku se tlumí i naše schopnost prožívat radost, ať už v intimní oblasti, anebo v té každodenní rovině. Takže my chceme cítit svoje tělo. A jaké jsou ty kroky rozmrazování? Protože tak by se to dalo nazvat. Jaké jsou ty kroky, které vedou k tomu, že v našem těle opět proudí živá energie a radost a zkrátka živost se vším všudy. Ten základ je v práci s tělem. Tak jako to tělo zamrzlo, tak to tělo dokáže rozmrznout. A to, co nás rozpohybovává, je to celá řada věcí. Určitě sem patří pohyb, takže pochopitelně tanec. To je nádherná forma, jak rozpohybovat tělo, jak ho oživit, jak ho vhodit do proudu života. A tanec má velmi terapeutický účinek i v tom, že nám pomáhá zbavit se každodenního stresu, vytancovat ze sebe to, co potřebujeme odložit a současně se nabít energií a radostí. A odjakživa lidé využívali tanec, dalo by se říct, takovým velmi vědomým způsobem, protože pro nás má tuhle velmi důležitou funkci, stejně jako zpěv například. Takže hudba a tanec je určitě výborný nástroj k tomu, abychom prováděli, dá se říct, i takovou duševní očistu a povznesli se nad ty každodenní starosti a podobně. Co se děje při tanci velmi často, když je intenzivní, je, že se zadýcháme. A dech je velmi důležitá součást intenzity prožitku. Dalo by se říct, že to je osa intenzity našeho prožívání. Čím víc dýcháme, tím víc cítíme. A proto my chceme aktivovat svůj dech, chceme ho prohloubit i při milování. Když začnete víc vnímat sami sebe, to je moje velké doporučení, když chcete cokoliv ve svém životě změnit, nesnažte se to hnedka měnit. Začněte tím, že začnete sami sebe pozorovat, jak to děláte. Tak když je řeč o milování, tak aniž byste cokoliv měnili, jenom pozorujte sami sebe a svoje tělo, jaké máte návyky v těle, když se třeba objímáte, hladíte a milujete s partnerem či s partnerkou. Co se děje s vaším dechem? Jakým způsobem se vaše tělo pohybuje nebo nepohybuje, kde je svalové uvolnění nebo naopak svalové napětí. A to je velmi důležitá fáze, že si všimneme, co se děje, jak to dělám běžně. Jo? To je velmi moudré. Ještě dřív, než chcete něco začít dělat jinak, nebo než začnete něco dělat jinak, je pozoruj, jak to děláš běžně. Takže jak dýchám, kde uzavírám svoje tělo, kde je napětí, kde je uvolnění, kde je proudění. A potom, když si všimnete, například když si všimnete svého dechu, tak ten další krok je, že dech prohloubím nad rámec toho, co je pro můj návyk běžné. A tím vnáším víc živosti do svého těla. Spolu s dechem a s pohybem. A tou třetí ingrediencí je pak i dotek, takže objímání, hlazení, vědomá, láskyplná masáž. Tak to všechno jsou takové velmi tři velmi, velmi silné klíče k tomu,
abychom víc probudili svoje cítění. A spolu s tím se mohou v té první fázi aktivovat pocity, které jsme dlouho dávali stranou. A tam bývá i hromádka různých zranění a větších i menších traumat, které my si pečlivě držíme pod pokličkou. A ta fáze necitlivosti je v podstatě ta poklička. Takže pokud jste prošli něco, ať už na vědomé nebo nevědomé úrovni, co vás bolelo a co vás zavíralo, tak nebudete mít chuť se otevírat, nebudete mít chuť víc dýchat, nebudete mít chuť tolik tančit, nebudete mít chuť ztratit nad sebou kontrolu a mít víc energie v těle, protože ten příval energie do těla způsobí, že vám to jakoby zvedne ty emoce, které byly usazené na dně té pomyslné sklenice, jak se říká, že když máme určitý kal ve vodě, tak on si sedne na dno, no ale ten dech a tanec, pohyb, dotek je jako když tou sklenicí zatřeseme, takže kal se zase zvedne a zvedne se k hladině a je to proto, aby se to pročistilo. Takže naše emoce se začnou také zvedat a co je velmi důležité, se toho nebát, nesnažit se ty emoce vrátit zpátky, nesnažit se je nemít, to znamená nesnažit se nebrečet, nesnažit se potlačit, třeba i vztek, který často je také takový jako schovaný v nás, a dovolit, aby to prošlo jako taková vlna energie skrze tělo. Ono se to z nás řekne, než udělá, nicméně, když se tenhle proces osaháte, tak začnete chápat, co to je uvolnit tělo takovým způsobem, aby skrze něj pocity volně mohly procházet, a také zažijete tu úlevu, která souvisí s tím, když to dovolíme. Velmi často a snadno tenhle proces můžeme sledovat u velmi malých dětí, které třeba spadnou, něco je bolí nebo se leknou, spustí šílený řev a minutu řvou a za minutu se oklepou a jdou si hrát. Jo? A to je v podstatě, že to dítě nad tím nepřemýšlí a dovolí, aby ten šok, který se objevil v těle, se vyjádřil skrz křik, skrze slzy a za minutu drama skončí a to dítě je uvolněné a jde si dál hrát. No. Ale co děláme v dospělosti, je, že taky máme nějakou takovou intenzitu prožitku, ale vyhodnotíme si, že to není vhodné, abychom to vyjadřovali, tak toho nem zavíkujem, aby to bylo dole, aby na nás nebylo nic vidět. Všechno je v pořádku, mě se nic netýká, mě se nic nedotklo. No ale to je to, co nám tam sedí pod tím víkem. A my spotřebováváme ohromné množství energie, když vlastně tlačíme to víko pořád dolů a dolů a tady naopak oni ty potlačené emoce pořád jako chtějí nahoru, oni se chtějí prorazit, chtějí nadzvednout to víko. A my to tlačíme a tlačíme. Jo? A v podstatě to je ohromně vyčerpávající proces a někdy ty syndromy vyhoření, únavové syndromy souvisí právě i s tím, že my potlačujeme svoje přirozené impulzy a pocity a ono nám to bere ohromné množství energie. Takže moje hlavní doporučení je odvíkovat to a současně být takovým vědomým pozorovatelem toho, co se skrz to tělo projevuje. A je to vlastně ta kombinace toho, že já naplno cítím, ale současně i vnímám s takovým odstupem, co se právě děje, že dokážeme naplno cítit a současně i pozorovat. Je tam plná přítomnost. A to je ten léčivý moment, kdy my nejsme ztracení v tom prožitku, přestože může být velmi intenzivní, protože máme i tu plnou přítomnost, kdy dokážeme sami sebe vidět a vlastně přijmout a milovat, jo? Že si říkáme, wow, to je skvělý, teď se něco uvolňuje a já to nechávám téct a ono se to děje. A spolu s tím pak přichází obrovská úleva, přichází příliv energie a přichází opravdu transformace, protože když takovýhle proces proběhne skrz to tělo, tak si všimnete, že se cítíte mnohem lehčeji, že najednou máte prostor.
A v kontextu sexuality je to proces, díky kterému se najednou začne objevovat i radost, rozkoš, potěšení, kdy se tělo začne aktivovat tím příjemným způsobem. Najednou se přihlásí víc ke slovu. Když jsem mluvila o tom procesu uvolnění pocitů a současně vědomého pozorovatele, tak tady může být velmi nápomocné a v případě silnějších potlačených traumat doporučení hodné, abyste měli sebou průvodce, aby tu přítomnost podporoval ještě někdo další, kdo je tam s vámi a kdo vás jako kotví, kdo je tam jako to vědomí, jako ten pozorovatel, který vás i vrací do přítomnosti znovu zpátky. Což je pak třeba v kontextu léčivých sezení vaginálního mapování, ten průvodce nebo průvodkyně, ten člověk, který tam je a pomáhá facilitovat to mapování a pomáhá, aby ta mapovaná žena byla stále přítomná, aby se nestrácela ve svých emocích, aby neulítávala a aby tím pádem mohlo dojít k té potřebné transformaci. No a ten výsledek je pak cítit. Je cítit na úrovni těla a je cítit na úrovni duše. A to tělo je opravdu výrazně živější. A každý, kdo prošel tím, co právě popisuju, najednou vnímá, wow, teď já už najednou vím, co to je být v těle. Já jsem si mnohem vědomější toho, co cítím. Co cítím v těle, ale i co cítím v duši. Já mám mnohem větší jasno v tom, co chci a co nechci. Já nemám potíž říct si, co chci a co nechci, protože mám takovou jistotu v sobě. A to je právě velký dar, když my svoje tělo probudíme a zabydlíme se v něm, tak spolu s tím přichází jistota. Protože my jsme doma. My jsme doma ve svém těle. Takže když to tělo vnímáme, ctíme, respektujeme, nasloucháme mu, tím pádem ho milujeme, tak prožíváme ve svém těle mnohem větší uvolnění a jistotu. A tahle jistota se zrcadlí ve všech oblastech našeho života, ve všech našich vztazích, v tom, co si myslíme, co cítíme, co děláme, co říkáme. Zrcadlí se to i v naší práci, zkrátka úplně všude. A proto je to tak velký dar, takže vy s jednou změnou získáte mnoho dalších dárků do dalších oblastí vašeho života. A jak už jsem říkala na začátku, ta cesta té transformace vůbec nemusí být tak dlouhá. Může to být záležitost. Někdy ten průlom je třeba i skrze jedno sezení, že zažijete pár hodin té vědomé práce s tělem a ono vám to obrátí život na ruby v tom nejlepším slova smyslu, že vy najednou jste v kontaktu se sebou sama. Často to chce několik sezení a nebo i kontinuitu určité práce, která jde třeba v horizontu několika týdnů nebo několika měsíců. Ale určitě ne několika let. To je, z mého pohledu, když vám něco nepomůže za pár měsíců, tak já bych hledala další metodu. Protože několik měsíců je hodně dlouhá doba na to, abychom i velmi zásadním způsobem změnili svoje vlastní prožívání. A ten 10denní výcvik Kortač, na který se ptala Jarka ve svém e-mailu, je určitě tou nejsilnější branou pro silné vnímání sebe sama ve svém těle. Takže těch cest je určitě celá řada a těch konkrétních cest, se kterými pracuju já a doporučuji já, jsou jednak třeba i ženské semináře. Takovou červenou linií mých kurzů pro ženy je, jak vnímat víc svoje tělo, svoje pocity, jak se mít ráda ve svém těle. Protože to je ten základ, ze kterého pak vychází všechno v našem životě. A pak je to vědomá práce s tělem, což může být ve formě individuálního sezení. A my v našem centru těla v Arkáje nabízíme mnoho způsobů práce s tělem, od celostní smyslné masáže přes mapování, což je takové léčivé sezení, jak se dostat do svého těla.
tak výukové programy, sebepoznávací programy, a to jsou cesty, kde pracujete jeden člověk s jedním člověkem, s masérem nebo s masérkou, kteří jsou současně vzdělaní v té metodě Kortač a jsou víc než masérem nebo masérkou, protože pro nás ta masáž je nástroj k osobnímu rozvoji, k sebepoznání, k tomu, abychom nějakým způsobem obohatili a pozvedli naše prožívání. A nepochybně je to i ten výcvik Kortač a on je velmi silnou formou, jak vnímat sebe sama. Nejenom ve svém těle, ale bytostně, protože to tělo a emoce jde ruku v ruce. Takže je to velmi silný nástroj i sebepoznání. A já nepochybuju o tom, že většina absolventů tohoto výcviku by řekla, že jim do větší nebo menší míry změnil život. A mnoha lidem i zásadním způsobem změnil život. A je to právě díky tomu, že se probudíme ve svém těle. My se jako probudíme do života, když probudíme naše tělo. Tak to je ta cesta, kterou já miluju a moc ráda ji doporučuju, protože je rychlá a efektivní. Je to nejrychlejší způsob, jak být zpět v kontaktu se sebou sama. A ani to tak není cesta jako získávání nových dovedností, i když to je taky zahrnuto, třeba jak funguje tělo ženy, jak funguje tělo muže. To, že máme úplně jinou křivku prožívání vzrušení, to, že ženské a mužské tělo se v intimní oblasti otevírá v podstatě jiným způsobem a skrze jiné doteky, a nejenom doteky, ale i skrze jiné okolnosti a atmosféru, tak všechny tyhle informace jsou důležité a tím základem ale je, že dokážeme vnímat sebe sama a že odkládáme to, čím jsme tlumili sebe prožívání a lásku a úctu, kterou bychom měli cítit ke svému tělu a sami k sobě. Takže k tomu se znovu navracíme skrz to, že to, co nám v tom brání, odkládáme. Tak já bych to spíš právě popsala jako takové odšlupkovávání, odkládání nebo nazvedávání víka a čištění toho, co jsme v sobě zbytečně moc drželi, tak abychom se dostali zpátky ke svému jádru. Určitě je to cesta, na kterou vás z celého srdce chci inspirovat. Je to v podstatě taková jako osa mého učení, ať už se to týká práce s tělem, a nebo i té ženské cesty, kurzů pro ženy, a nebo pak i kurzů pro páry, protože i v těch kurzech pro páry ten základ je, abychom dokázali vnímat, cítit svoje tělo a lásku v těle, abychom se naučili méně komunikovat skrz intelekt, myšlenky a to, co nás ve výsledku i může rozpojovat, a dokázali vytvořit víc harmonie a souladu, který je možný právě na té tělesné úrovni velmi mocným způsobem. Tak já vás každopádně chci na tuhle cestu nalákat, chci, abyste se o ní začali zajímat, protože je to nejenom moje osobní zkušenost, kterou jsem prošla před čtvrtstoletím, dá se říct, kdy započala moje cesta, ale je to cesta i tisíců dalších lidí, které jsem od té doby prováděla, a vím, že z ní může mít užitek ještě mnohem, mnohem, mnohem víc lidí, než byli ti, kteří se s tím setkali doposud. A pokud vás to víc zajímá, prozkoumejte moje webové stránky denisapalečková.cz. Najdete tam další zdroje, články, videa, YouTubeová videa, je tam odkaz na můj Facebook. Pokud se zrovna díváte na Facebooku, tak už ho víte, ale možná se díváte ze záznamu, tak se můžete podívat na můj Facebook. Najdete tam i materiály zdarma, najdete tam informace o živých kurzech a výcvicích a i informace o online seminářích, takže těch cest, kterými se můžete nechat inspirovat, je celá řada. A z celého srdce vás na tuhle cestu zvu. Pokud vás tohle video inspiruje, sdílejte jej, ať se dostane k mnoha dalším lidem a může se tím nejlepším možným způsobem dotknout i jejich životu. A všem, kdo se díváte, přeju, abyste prožívali hodně radosti a lásky sami v sobě, ve svém těle,
aby to bylo něco, k čemu máte nepřetržitý přístup, abyste cítili takovou jistotu a stabilitu v sobě a sebevědomí v tom nejlepším slova smyslu a aby z toho čerpali i všechny vaše vztahy a vaše aktivity ve světě. Mějte se moc hezky a těším se opět na viděnou.